Ahoj lidi, já jsem Caster a dneska se koukneme vlastně, no dneska si tady spíš zahraju denní vyřazovací turnaj, neboli kvalifikaci do víkendové ligy. Jak můžete vidět, tak my jsme sice kvalifikovaní, protože jsme už jednu kvalifikaci vyhráli, i když by jsme tam stejně byli kvůli tomu, že jsme se umístili v gold jedničce, ale na streamu Micho mi napsal, že ne, to jsem nechtěl, podrobnosti, ne, tady, já jsem zoukal něco jiného. Tady jsou hashtag United Drezy. Já už mám ty jedny a myslím si, že pro ty druhý, pro ty venkovní není zase tak špatný si prostě dojít a zkusit to vyhrát. Takže hoši, kdo nemáte co dělat, nejste třeba kvalifikovaný, máte ještě třeba motivace se tam nějak dostat, tak určitě zkuste dneska poslední den, denní vyřazovací turnaj, pak se vlastně dostanete i do víkendovky, kde začíná nový měsíc, takže je to ideální, protože nový měsíc pak máte měsíční odměny lepší, že jo? Takže tak, prostě chcete hezký drezy, zkuste se jít denní vyřazovací turnaj, máte 8 pokusů, takže tam nějak se sypejte. Jako teď zkusím já vám tady ty konci odehrám nějaký zápasy, sestříhám to, pak vám to sem hodím a vy uvidíte, jak na tom jsme, jestli jsme to vyhráli, nevyhráli. Pak vám ještě in-game ukážu ty drezy a uvidíte, jak vypadají. Jo, hoši, drezy jsme vyhráli. Wow, vyhráli. A asi je ten správný čas na to kouknout se, jak vypadají vlastně in-game. Tak už to nevidíte, jakoby jak to hrajou. Jakoby tak nehrajou to právě teď, je to prostě nahraný, odehrál jsem jeden zápas ve Squad Battles, jenom abych tady rychle takhle měl ty drezy, aby byly vidět. Takže momentálně může to vypadat, jak ty drezy vypadají in-game. Pokud se vám líbí ty drezy, tak určitě, jak už jsem říkal, jděte do toho, odehrajte ten turnaj. A nevím, no, to je asi všechno. No nic, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like.
tady nemá odběr, tak učejte odběr, ještě moc jednou děkuju za 2000 odběratelů, to je fakt úžasný. Zítra můžete očekávat odměny z víkendovky, vlastně z monthly i z týdenního, takže se určitě koukněte, budu to točit hnedka ráno, počítám, že to vydám tak kolem, chtěl bych to vydat kolem jedný, tak snad. No nic, to už teda fakt všechno, mějte se hezky, napište mi do komentářů ještě, jestli se vám povedlo vyhrát tady ty drezy. V sobotu bude stream z víkendovky, takže určitě doražte, budu moc rád. A teď už je to fakt kompletně všechno, mějte se hezky a čus. Fucking legend is so great for my city. I'm the realest one that's reppin'. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I